první půlce bychom určitě bod brali, ale po té druhé, hlavně po tom vyrovnání na konci zápasu, je to škoda. No. Chtěli jsme pak i druhý bod, měli jsme pár šancí, ale Brno bylo šťastnější. Dá se říct, že v dnešní době už se to prodloužení hraje poměrně takticky. Dneska jsme tady viděli spíš takový to klasický, hodně útočný. Jo, kluci byli hladoví po gólu, nevyšlo to a jim ten únik vyšel. Ty jsi dneska odehrál 500. zápas v extralize, to už je pořádná porce. No, je to dost, ale furt je spousta kluků, kterých mají o stovky zápasů víc než já. Všech těch 500 zápasů si odehrál v jediným drezu, a to v tom našem pardubickým, tak je to taková ukázka věrnosti, která už dneska se až tolik nenosí. Tak nejenom věrnost, ale i to, že klub měl o mě zájem celou dobu a jsem vděčný a jsem rád, že můžu hrát doma. Ty jsi nedávno oslavil taky narozeniny, teďka ta 500 zápasů, tak přemítal jsi třeba nad tím, co všechno si v kariéře prošel a dokázal? Ne, ještě ne, to budu asi až po konci kariéry. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.